Pracujte tvrdě. Neexistuje žádná magická pilulka. Nesnáším, když lidé tvrdí, že nemají čas. Pracoval jsem na stavbě a ještě stíhal cvičit 5 hodin denně. Každý má na den 24 hodin. Rozplánujte si je. Musíte dřít, dřít a ještě jednou dřít. Pracoval jsem, studoval, cvičil a ještě 4x do týdne jsem od 8 večer do půlnoci navštěvoval herecké kurzy. A vše jsem stíhal. Ani jedinou minutu jsem nepromarnil. Pokud nemáte představu, kam chcete jít, pokud nemáte cíl, budete chodit kolem a nikdy ničeho nedosáhnete. Většina lidí nemá ráda své zaměstnání. Chodí do práce, protože si potřebují vydělat peníze. Ale práce pouze kvůli penězům je dřina, která nepřináší žádnou radost. Není podstatné, co děláte, ale musíte mít cíl. Nezáleží na tom, kdo jste, ale musíte pracovat tvrdě. Neexistuje žádná magická pilulka, neexistuje žádná magie. Tajemství úspěchu je v neustálé snaze být lepší. Řekněme, že se budeme tomu, co máte rádi, věnovat 1 hodinu denně. Jenom si představte, jak daleko se pohnete a kolik získáte. Musíte se naučit organizovat si svůj den tak, abyste na sobě mohli každý den pracovat. Pamatujte si, že dokážete všechno, přestože jsou kolem vás sami skeptici. Když však začnete sami o sobě pochybovat, začíná to být nebezpečné. Je důležité pochopit, že fungujeme líp, když nemáme žádnou záchrannou síť. Protože záchrannou sítí, která vám garantuje pomoc, když prohrajete nebo spadnete, je váš plán B. A to je špatně, protože nepracujete na 100%. A ujišťuji vás, že jsem nikdy neměl plán B. Byl jsem naprosto připraven stát se šampionem v kulturistice. Byl jsem přesvědčen, že se přestěhuji do Ameriky a dostanu se do showbiznisu. Věděl jsem, že musím být na vrcholu, ať to stojí, co to stojí. Myslím si, že mít záložní plán B je příliš nebezpečné, protože se tím omezujete a odmítáte tak svou šanci na opravdový úspěch. Nebojte se prohry, to je normální věc. Pokud nebudete padat, nevystoupáte po žebříčku. Všichni selháváme a to je vlastně dobře. Problém nastává, když člověk spadne a zůstane ležet. Pokud se nezvedne, zbude poraženým do konce života. Vítězové budou stále padat a zvedat se, ale vždycky se postaví na nohy. Abyste podávali dobré výkony v čemkoliv, ať už jde o box, či o vaši práci nebo studium, musíte se cítit v pořádku, takže odpočívejte a pochopte, že selhávání je naprosto v pořádku. Pracujte tvrdě a dělejte vše potřebné k dosažení vašeho hlavního cíle. Nebojte se.